Proboha vás, tetičko, prosím. Aspoň vy se ustrňte. Co pak už nikdo nemá svědomí? Kde kdo přijde, každé o něm mluví, každé je chválí. A o ničem jiným žádné vědět nechce, než o něm. Co pak myslíte, že jsou už tak hloupá? A i ta dívka už začala. A já vím, že jsou všichni navedení a vy i s nima. Ale mluvte si, co chcete pěknýho o něm. Malujte si ho téma nejpěknějšíma barvama. Já ho stejně vidět nemůžu. Celá se vždycky otřesu, jak si na něho jenom vzpomenu. Vy, když to vidíte, jako rozumná žena s dětima, měla byste sama našim domluvit a neměla ještě do toho hnát zároveň s ostatními. Proč na mě dorážíte? Proč chcete mýmu neštěstí? Proč? Už mě to připadá. Jako by mě z domu vyháněli. Pláču, prosím, naříkám. A jako do dubu, kdybych mluvila. Kdybych snad krvivo zaplakala, taky by mi to nebylo nic platné. Dnes mám jet na katechismus. A ani se mě neptají, chcou-li nebo ne. Ohlášky jsem měla taky, jako by mě ani nebylo. Nikdo už na mě pěkně nepromluví, každý se jen utrhne. A bude-li to tak trvat dál? Snad. Bože. Snad budu muset aj povolit. A co když mu potom uteču? Podívejte se na Čermačku z Borkovan. Taky ji nutili a už je od muža pryč. Není tomu ani půl léta, co je vdaná. A kdyby byl Vávra ze zlata? Já ho chci.